4, 3, 2, 1, start! Levá 3, 100 a pravá 1. 150. Probrzdí levou 4. 200 za ní. Tak nebrzdíme, ty vole. 200 za ní. Pravá 2, minus, stopa drž. 60. Levá 1, 80 a pravá 4, řež moc, váže levou 6, řež moc. Fakt nebrzdíme nějak. Váže pravou 2, řež moc, 150 na rovnej, levá 1, váže pravou 7, řež moc. Váže levou 4, řež moc. Já na řezání seru teď. Jasně, nechám to na tobě, 100, pravá 3, full. 80, levá 2, do levé 4, konec řež, váže pravou 1, 4, pravé 1, no. 60, levá 4, konec řež, kratší, 120, levá 1, váže pravou 6, dlouhou řež, do levé 5, dlouhé řež, 80, pravá 2 dlouhá přes horizont full, 200. Levá 3 delší řež. 200. Na horizont pravém probrzdí a 100. Pravá 2, 3. Váže levou 3, utáhne 5 za sloup. Probrzdí 100, pravá 2, 3. Váže levou 3, utáhne 5 za sloup. 50, levá 2 dlouhá, váže pravou 2 patník, 60 a levá 5 rychlá řež moc. Dvěstě. Pravá 2 možná full, levá 2 konec houpe, 150. Tady je až ta pravá 2. Možná full, levá 2 konec houpe, 150, levá 4, 5. 4, 5, konec řež. Váže pravou 4. 100. Pravá 3 dlouhá do komprese otvírá, bacha tady. 100. Levá 2, pravá 2. Levá 3 hodí mostek. Pravá 1 a brzda levá 8. Hodí mostek, bacha, levá 3, bacha. Pravá 1, levá 8, brzda levá 8. 100. Pravá 8, řež moc. Váže levou 1. Ty vole. 80, levá 6 utáhne do pravé 2. 6. Do pravé 2, 100, pravá 4, 4, 50 a levá 2, 80, pravá 2 full, 100, na horizont full, 120, pravá 1, 200, brzda klouže, levá 6, do pravé 5, řeš. Do pravé 5, řeš. Přeřátý nějaký. Pravá 5, řeš. 50, levá 6, neřeš. Do pravé 5, řeš moc. Levá 6, neřeš, do pravé 5, řeš moc. Gumy tečou. Jo. Pravá 5, řeš moc. Bacha, bordel. Já na to mrdám, se 100, tam 100, levá 3 možná řeš, kopne, do pravé 2. 50, pravá 2 minus drž. 80, levá 1 přes horizont, 120, levá 2, do pravé 3. A 60, brzda, odboč, pravá 7, úzko. Kde to je, tady co, pravá 3? 3,
Brzda pravá 7 úzko, tady. Neudělej gumu. Ani po 8. Levá 5 dlouhá, dlouhá, váže pravou 6. 60, levá 7. Za to křovíno. Na rovnej 120. Ještě furt a na koncu levá 7. Váže pravou 6. Za barákem levá 7. Váže pravou 6. Ještě tam, ano. Ta píčovina. 60, pravá 9. Neurveš to technicky. 50, levá 6, dřeš proti kopci. Jak to tady je? 100, levá 2, váže levou 5. Do pravé 2, 5. Do pravé 2. Do levé 2, 120, na stopce pravá 6. Čtyřista. Až za dědino, pravá jedna dlouhá. 150 za ní. 150 a pravá 3 minus. Váže levou 2 full. Váže levou 2 full. 120. Pustý, vole. Horizont dlouhý středem, levá 2, pravá 2. Pravá 2 a stopade, levá 3, bacha, odboč, levá 6, úzko. Tady je ta trojka. A potom? A levá 6, úzko, tady. Do pravé 5 dlouhé utáhne 7, neřeš bugál. To je píčovina. 30 a levá 6, bacha na ten asfalt, hrana. 150, pravá 2, váže levou 4, do prsta pravá 6. Do prsta pravá 6, tady. 50, pravá 3, 4, váže pravou 3, řeš. Levou 4, 60, levá 5 na široko. 50. Pravá 1, levá 1, do pravé 6, odboč, nadeď bacha, patník vevnitř. Jo. To je technicky. Tady ta bejkovina, vole. 30, levá 8, prodej, a... bordelu moc, technicky. Ty vole, to tady 120, jako... levá 3, full. Jak bys to jinak jel, vole? Levá 3, full, váže pravou 2 a 400. Jak bys to jinak jel? 400, levá 3, namlsá, delší, rychlá, vyklopená. Bacha na ty kolik gumy. Levá? Levá 3, namlsá, delší, rychlá, vyklopená. 150, pravá 5. Neřeš tu pětku. 100. Přes horizont levá 1 a 300. Pravá 2 delší, do probrzdi levou 3, váže levou 4. Probrzdi levá 3, do levé 4, váže levou 4, do pravé 1. 50 a pravá 6, konec řeš. Kurva. Váže levou 4. Levou 5 za ní. 80, levá 1, stopade. Na horizont středem pravá 1. 60, pravá 2, určitě full. 120, no. Horizont levá 2, do pravé 3, dlouhé, konec řeš. 300 za tím letím. 3 dlouhá, 3, 3, 3. Bacha na ten bordel, 300. Levá 9 na konci, promiň, stop, pravá 1, no, přehlídl jsem se, zárek 120, levá 2, přes horizont dlouhý středem, pravá 1, do prsta, levá 9. Pravá 1, do prsta, levá 9. Yeah. Váže pravou 1.
Stopa jde přes horizont full středem. Posral, vole. 120, pravá dva, stopa! Dole na konci brzda klouže, levá 3 utáhne, 4 pustí. 200. Už brzdí. 210. Už brzdí. 120, levá 2 přes horizont, 80, pravá 1, 120. Pravá 2 přes horizont, full zleva doprava, 100 a pravá 3. 100 a pravá 3. Do pravé 2 full přes horizont levém. Je to tu oslizlý. Dal. Levém, pravá 3 do levé 3. 100. Na horizont pravém a 50. Horizont levá 2 do levé 2 dlouhé utáhne 3. Na horizontu probrzdí pravou. Levé 2 dlouhé utáhne 3 tady. Na horizontu probrzdí pravou 3-4 minus, 3-4 minus, 80 a brzda odboč levá 6, 30, technicky, technicky, pravá 5, levá 5, 30, yeah. Říkám technicky, yeah, pravá 5 levá, utáhne 6 na most, horizont pravém prodej, prodej, utáhne 6, prodej, levá 1 do pravé 6, mozusko, bordel, bordel, hruza, ty vole, já jsem to posílal. 40, pravá 5, 30, levá 8 proti kopci, 80, pravá 2, 50 a brzda pravá 9, úzko, teď se soustřeď. Levá 5, dlouhá řeš, 60, bacha na ten bordel, 60, horizont na horizont středem, do pravé 2 řeš, do levé 2, 60, levá 4, drž se nevnitř, delší, tady je čtverka, 80, pravá 3, most, može klouzat, levá 3, váže, rychlá, přes horizont full. Kolik je levá? 3, rychlá. 3, 80 a pravá 5, tyč, pravá 5, tyč, neudělaj efekt. 60, levá 2, drž, do levé 2, 3, váže, pravou 6, tyč hnus, levé 2, 3, váže, pravou 6, tyč hnus, tady, jsiš moc, tečo ty kola, 120, levá 2, dlouhá, do lesa utáhne 4, do lesa utáhne 4, dal, rovno neboj 500, brzda až na horizont, brzda až horizont na horizont, 60 a pravá 4 vyklopená, tam vzadu. Nové asfalt, oslízlý, suchý, drž se v té stopě, pravá 4. Teď prodám, sedu na to. Nevadí. 100, pravá 2, levá 1 a na rovnej 200 pade. Bacha na ten bordel. Na rovnej 200 pade, na horizont levém, pravá 4 vyklopená, do levé 3. Na horizont levém, pravá 4 do levé 3. Hou, hou, 4, do levé 3, pade, ale má 6, tyč, brzdí, pičo, klouže, tyč, 120, pravá 4, rychlá, delší, promiň, že ti nadávám, 4, rychlá, delší, 300, levá 5, tyč na konci, 50, pravá 4, klouže, řeš, levá 5, tyč, 50, pravá 4, klouže, řeš. Pravá 4 klouže, řeš, bacha na ten balík. Do levé 4, 5 tyč. Hou, hou, hou. Na rovnej 200. Klouže celý. Na horizontu levá 2 utáhne 3. Levá 2 utáhne 3 a 60. Horizont levá 1. To je zamaštěný jak... 100 zatím a pravá 6 tyč stopa. 100 zatím, pravá 6 tyč stopa. Čurák. Soustřeď se, kvadrát. 50, na horizont pravém, pravá 1 do levé 2, váže brzda, klouže, pravá 7, tyčky. Pravá 7, tyčky, klouže, prodej, prodej, prodej.
levou 2 dlouhou, váže horizont pravá 1, 80 levá 2 za branou, 5 klouže bordel moc. Levá 2 za branou, klouže 5 bordel moc. Bordel moc. Ty piču, 30 a pravá 9 do cíle. Ale jestli to pojď! Jo!